Načniš a vítám vás v Černém kartopádu. V Černém kartopádu, který točím na týden od 19. do 25. října. A řekněme, že točím tento Černý kartopád po noci, kdy jsem hodně pracoval s duchovními energiemi. Ne proto snad, abych byl duchovnější, spíš proto, abych řekněme rozšířil své možnosti léčit sebe sama i druhé. A po dlouhé době mi to přišlo úplně jako samo. A hodně jsem se, abych pravdu řekl, spojoval s archanděli, s archandělišem Hamforáš, s energií Krista, Josefa z Arimateje, Šekiny. Pak jsem se také spojoval s energií dimitací, jakože s exorcistickou, která byla navázána na ty archandělské energie. A co ještě tam bylo? Hodně jsem pracoval na vybudování světelné ochrany. Hodně jsem navyšoval vibrační pole. A hodně, ale opravdu hodně, jsem pročišťoval kanálky. Duchovní spojení se všemi energetickými systémy, se který jsem spojený. A abych to nebylo pochopeno špatně, to ne, jakože bych si myslel, že snad energetický systémy mají nějaký problém, ale přeci jenom prošel jsem tenhle rok velmi jako zásadní proměnou a cítil jsem, že já potřebuju vyčistit trubky. A dělal jsem to proto, že jsem cítil poslední dny jako velmi intenzivně, jak se energeticky na mě obrací spoustu lidí, aniž by o tom říkali. Já mám svůj oltář, konec konců teď na něj tady koukám, oltář, který je opravdu velký, řekl bych až nadčasově velký. Oltář, který pracuje sám o sobě, který je zasvěcený, který svítí 24 hodin denně. Už si to všimli tady i lidi na sídlišti. A řekněme, že kolem toho oltáře chodím s velkou jako pokorou a úctou, že jeho energie je poměrně dost silná. Ale a ten oltář využívám především na dálkovou práci. No a to, co jsem dělal, bylo jako kdyby, nevím, jestli znovu potvrzení nějaké smlouvy o čistotě práce, jestli to bylo znovu potvrzení mé oddanosti víře. V každém případě to nemělo za cíl posílit jako moje ego, aby jsme si dobře rozuměli. To znamená, jsem nezískal jako víc schopností, nebo já jsem jako nezískal víc, jak to říct, možnosti léčit. Ale dělal jsem to proto, abych jenom vyčistil ten kanál, tu trubku, kterou proudí ta energie. Aby když přijde večer, aby to nebylo, že jsem jak okousaná deka, ale aby to bylo, že stále tím mým korytem teče jakoby ta energie, jako ta posvátná voda z toho posvátného grálu, řekněme to takhle. Jakože moje tělo, můj grál, něco v tom duchu. Nemohu říct, že by to bylo úplně jako easy peasy. A konec konců nahoře to zařídili tak, že poslední dny
Vůbec v noci nespím. Jako já usínám kolem 6 ráno. A to si můžu jít lehnout večer, usnu na hodinu, probudím se a pak šmitec a pak jako pracuji si s duchovními energiemi. Jo, asi takhle to vypadá u mě doma teď. Jakože ráno vstávám very fresh. A úplně cítím, že mě jako energie Archanděla Michaela popostrkuje jako kupředu, abych něco dělal, abych neprokrastinoval. Z toho důvodu vznikla třeba i píseň Osudu, kterou jsem teď publikoval. Ne protože bych přemýšlel, že ji udělám, ale protože mě to k tomu popostrčilo. Úplně jsem cítil, mi tady nějaká muška. To je Archanděl Rafael, pozor na to. Ten je spojený s mouchama. Věděli jste to? Jakože Archanděl Michal mě popostačil k tomu, jako dělat víc ve smyslu nelenošit. A teď to nemyslím zle, jako já proti lenošení nic nemám, mám lenošení docela i rád. V mém případě to bylo ale vystoupení jako z takového, z toho hrobu roku 2020, řekněme takhle. Takže už to hrobaření bylo dost. Takže to byl jakoby můj, řekněme, cíl, přerod poslední dnů a nocí, ale skutečně ten poslední večer byl velmi jako intenzivní a cítím, že jsem to dělal i jako pro vás. Jo, že tak když hovořím o tom YouTube kanále, nebo jak jsem hovořil teď v tom úvodu Siderického kompasu, tak jsem si říkal, no jo, no, to zase lidi vezmou jako nějaký duchovní kec. Jo, že vlastně jako já tam budu dávat nějakou věšteckou energii, ale vlastně jako se to člověk duchovně jako potřebuje potom postarat, jakože říct, je to málo, že to pak člověk opravdu jako musí udělat a když dáte jako v období duchovní dospělosti duchovní slib, no tak jako pak vás popustrčí trochu, jako abyste to naplnili. Že to není jako, že si můžete dát nožku přes nožku a klídek pohodička, ale že to fakt jako musíte naplnit. Přestože v roce 2020 jsem jako odhodil takovou přeodpovědnost za všechno a za všechny, a cítím, že to docela dost lidí i jako zneklidnilo, jo. A i vlastně ten krok toho spoplatnění tohohle YouTube kanálu bylo součástí toho, jo, že si vlastně každý začne přebírat odpovědnost víc za ten svůj život a začne si víc jako rozhodovat o tom, co chce nebo nechce. Tak takhle mi chodil pohovořit v úvodu Černého kartopádu. Možná jsou tady nějaké informace, které máte prostě vědět a se kterými si máte i sami pracovat. Já jsem třeba vedený k tomu, abych teď hodně pracoval s tarotem svatého grálu, což tak činím, ale necítím s ním pracovat pro vás, že na to je jako brzo. Ne proto, že by tam byly informace, které nemůžete slyšet, ale protože to je jako obsáhlý učení, který takhle já rád, když vykládám karty, tak těm kartám jako rozumím ve smyslu, že obsáhnu to jejich učení. Výjimkou je grožňanský mysterium, to je prostě nebeský úsilí, ale u toho svatého grálu si říkám, že to je vlastně jako se oponoření do jako těch energií templářů a mistrů a že to je jako spíš o nějakém pochopení, takže s tím si jako pracuji. A cítím, že mě to jako hodně obohacuje na duchu teď. Já jsem si vlastně teď i vytvořil díky rituálu očištění přání, takový, já tomu říkám, katolický oltář na balkoně. A tady jako oddělený od všeho to, co mám jako tady doma, kde se to hemží kobrama, merlinama, egyptskýma mystériama. Tak to mám tak jako oddělený jako stranou. A nebyl v tom teda záměr, ono se to tak jako v podstatě tvořilo. Ale proč to říkám? Že mě to teď trošičku víc táhne k téhle té tradici, možná to souvisí s tím, že
Možná to souvisí tím, že jaké mám kořeny, jakože mý prarodiče, babička byla třeba husitka, jo? Dědeček to byl katolík a v naší rodině to bylo vůbec takhle jako namíchaný, co se týká víry. A nicméně já jsem víru svých předků nikdy ve své práci nezohledňoval, ale teď jsem cítil, že je to nějakým způsobem potřeba udělat, i když nevím jako proč. Asi abych tam měl klid na srdci a že někdy je fajn jako uctít víru předků. Jo, že z toho vlastně člověk jako vzchází, ze svých kořenů, ze svých předků, a když člověk uctí tu víru, nastoluje vlastně klid v skryté symetrii té své rodiny. Tečka. No, takže tak. Tak co my spolu? povídám, ale co my spolu tady uděláme? Jo, no na to si vezmu anděla hvězdního Avalonu. Na to si vezmu anděla hvězdního Avalonu. A uvidíme. Já se tady míchám. Takhle to držet ve vzduchu nahoře nebudu, jo. Takhle pod kantnou to budu míchat a vytáhnu jednu na ten nadcházející týden, ať se nám něco otevře. Janaliel. Janaliel. Hvězdný čas, božský mechanismus. Můžete tam vidět dvě ruce, které se snaží jakoby prolnout, ale vlastně jsou každá v jiné dimenzi. A jsi šťastný ve skupině stejně smýšlejících lidí. Cítíš se doma na své cestě životem a smrt je pro tebe branou do transcendentna. Sdílíš s druhými své zkušenosti, žiješ praktický duchovní život, je čas na konstruktivní čin. A já, když jsem to teď četl, tak to, že je smrt branou do transcendentna, je krásné, je pravdivé, je to nějaká moje vnitřní pravda, jo, můžu to tak cítit, tak na to myslím. Nicméně to nevylučuje veškerý smutek. Tady v té kartě teď cítím rozpor, který může nastávat uvnitř mnohých z vás v tom nadcházejícím týdnu. Ten rozpor mezi tím, že je něco jako duchovní svět, jsou nějaké duchovní pravdy, které se zdají být téměř neslučitelné s mým praktickým životem. Tak já toho hodně vím. Ha, Rajneesh hodně toho věděl. Ha, a jak ho skrouhnul ten smutek v roce 2020. A to je jakoby pohled toho starého, ze kterého vlastně budete teď vystupovat. To je to setkání těch dvou bytostí, těch dvou dimenzí, těch duchovních energií, s tím pozemským světem ku příkladu. Že vás to hodně potáhne do toho uvědomění, že být duchovní nevylučuje být člověkem. Být duchovní nevylučuje sexuální život, být duchovní nevylučuje zkušenost smrti a zármutku. Být duchovní není ochrana před neštěstím, nemocí. Něco ve smyslu, že když pracujeme s duchovními energiemi, můžeme si myslet, že právě, asi jak jsem to říkal na začátku, můžeme si myslet, že něčeho dosáhneme. Dosáhneme nějakého pokroku, získáme nějaký ochrany před neštěstím, že se nám něco jako vyhne. A v mnoha případech možná i ano. Ale víra mi chodí, by měla být vodítkem
když jdu svým životem, měla by mě provést obdobím strádání, utrpení, nemoci, bezmoci, tmy. Měl bych se k ní v té době víc přichýlit, přitisknout, než v době, kdy se mi třeba daří. A přesto, když se mi daří, nemám na ní zapomínat, ale mám být za ní vděčný. Něco jako, když se mi bude dařit a budu děkovat, tak to ještě neznamená, že mi život nemůže přinést zkušenost krachu. To neznamená, že když budu děkovat, klanět se, dělat meditaci pokory, že mě to pomůže vytvořit bezpečnější a šťastnější život. Ne. To ve mně vytváří energii vděčnosti, spokojenosti, klidu, harmonie, užívání si přítomného okamžiku v plné šíři. Rozšiřuje se můj soucit pro ty, kterým se nedaří, kteří jsou nemocní, kteří se trápí, kteří jsou chudobní. A pak v čas, kdy mně se nedaří, kdy já jsem chudobný, kdy mně je zle, se obracím ke stejnému zdroji pro podporu. A meditaci pokory nedělám proto, abych něco získal, ale abych prohloubil svoji existenci, abych byl víc v tom přítomném okamžiku, abych byl víc v tom přijetí toho, co se děje, abych nebojoval s tím, co se mi dostalo do té životní cesty, ale abych to přijal, prošel tím, získal moudrost. Božský mechanismus, to je to, co tu vlastně teď popisuju. Božský mechanismus nás vlastně... Můžete si to představit jako vlastně mlýn na, jak se to řekne, na řece nebo na potoku. Jo? A mlýn s mlýnským kolem a voda, která jím protéká. Tak buď ten mlýn jako božský mechanismus vám pomůže, anebo ho budete ignorovat a bude tam stát jak překážka. A je to kolo zastavený v té vodě. Přičemž to kolo toho mlýna si teď představuji jako kolo štěstí, který vás osvěží, který najednou vás vyvede z nějaké strnulosti, z nějaké laxnosti a osvěží vás tím, že vás jako nadhodí na tu hladinu, protočí vás dokola. Osvěží se vaše energie. Můžete to brát tak, že to, co jsem dělal v noci, je vlastně rozvíření, rozpohybovávání duchovních energií, které mají zahýbat těmi mými. Protože jde o moji proměnu. Jde o moji vnitřní proměnu, práci. To já se musím změnit. Ne proto, abych byl lepším, možná bych mohl být pokornější, možná bych mohl být svatější, ale to není cíl. To není cíl. Já to dělám proto, abych žil. Abych cítil v sobě život. Že se ve mně hýbe energie. Že ve mně nestagnuje. O to víc je to důležitý, když třeba nemůžu cvičit z nějakých důvodů. Nemůžu ji rozproudit větším fyzickým pohybem. Ale pamatuju si na dobu, kdy jsem chodil cvičit do posilovny a běhal jsem na tom pásu, že i během toho, co jsem běhal, jsem si duchovně takhle pracoval.
že jsem to ještě jakoby víc podpořil. Že když člověk běží 45 minut na pásu, tak může buď běžet, anebo ještě u toho může v duchu, duchovně pracovat. Jana Liel. Jsi šťastný ve skupině stejně smýšlejících lidí. Ale co když tam nikdo není? Co když je ten váš život vyprázdněný od lidí, natož stejně smýšlejících lidí? Cítíš se doma na své cestě životem a přesto můžeš být sám a můžeš být zlomený. To se nevylučuje. Žiješ praktický duchovní život. To je, že se postaráš sám o sebe. A že nejsi v roli oběti. Tečka. Víc v tom není. A je čas na konstruktivní čin? No zřejmě vás Archanděl Michal také k něčemu nakopne, nebo tedy Jana Liel. Jana Liel vám to možná oznámí, Michal vás pak chce se mi říct dokopne, ale to zní hrozně. Ten vás prostě postrčí a už jdi a makej a nad něčím tady nepřemýšlej, nad čím tady furt přemýšlíš. A mohl bych to přirovnat tomu, že já bych taky mohl čekat a na to, až se více rozpívám, až budu mít hlas jak koní pásek, až budu mít doma zařízení, který mi ten hlas ještě uhladí a pak teprve natočím nějakou píseň a teprve pak ji vycizelizu a pak to ještě udělám všechno nejlíp, jak to umím. Ne, proč? Já si to užívám, ten proces konstruktivního činu. Nejde o dokonalost. Komu o ní vlastně jde? Komu? Komu jde o dokonalost? A nejlepší je, přátelé, postavit se za svou nedokonalost. Vždyť, o co jde? O co jde? Tak. Zlatý kartopát jako nitku, kterou prošijeme ten černý. Vytáhneme jednu kartičku. Luna má poselství jen pro tebe. Naslouchej. Tancuj. Uvolníš se. Bez viny se žije lépe. Pochop rozdíl mezi vinou a odpovědností. Neneseš vinu, ale jsi odpovědný. Chybujeme všichni. Takže to téma a té odpovědnosti a viny tu je. Ale je zajímavé, že my to můžeme pochopit, jakože za všechno mám odpovědnost. Ale to ta karta neříká. Karta jenom říká, pochop rozdíl mezi vinou a odpovědností. Něco může být tvou odpovědností, ale nemusím z toho dělat moji vinu. Ano, chyboval jsem, je mi to líto a mrzí mě to. Zkusím to příště lépe. I když v tom už cítím snahu o nápravu, což může být vyvázání se z pocitu viny, který cítím. Já se můžu jenom omluvit za to, že jsem udělal chybu. A nebo se ani omlouvat nemusím, pokud se to netýká jiného. Třeba jsem udělal nějakou chybu sám. Uklouznul jsem. A tak vstanu, opráším si kolena a jdu dál. A pokud je to opravdu velká chyba, tak si projdu procesem nějakého vnitřního pokání, ale pak vstanu a půjdu dál.
Tancuj, uvolníš se. A ještě mi chodí, Luna má poselství jen pro tebe. A tam nevím proč. U té Luny. Já když jsem přebásnil ten text písně osudu, tak teď ani se schválně podívám, momentík. Mám dojem, že jsem tam měl nejdřív Lunu a pak jsem z ní udělal měsíc. Ano, ano. Měsíc opět vychází a hvězdy hledají si cestu za obzor. Osud na cestu září se zpívá v té písni. A Luna má poselství jen pro tebe, mi říká, něco v té písni je pro vás. Proto mě to vedlo ji publikovat. Něco v ní tam je. A měsíc jsem zvolil nakonec, ne kvůli libozvučnosti, Luna zněla v té písni o něco lépe, ale z důvodu, že jsem dělal cover a že jsem v tom měsíci cítil víc sebe, jako měsíc, ten měsíc, mužská energie, Luna, ženská energie. Luna má poselství jen pro tebe. Možná to je poselství zejména pro ženy. Naslouchej ji a naslouchej ji tím, že se uvolníš a budeš tancovat. To znamená, ne, že se budeš dívat na Lunu. Ne, rozproudíš svou energii skrz tanec. Když se uvolníš, když přestaneš myslet, vyslechneš si poselství Luny, zbavíš se toho pocitu té viny. Něco ti u toho docvakne. V tanci ti něco docvakne. Něco se tam uvolní, vyčistí. Je to podobné, jako když já dělám výklady karet a tu a tam se stane, jako třeba tento týden se mi stalo, že jsem vykládal karty a sám jsem se u toho odblokoval. Jako docela dost silně. Ne, že by to člověk čekal, říká si, jo, co zas. Tak něco podobného cítím i v téhle kartě, že ten týden, co teď bude, a bude o rozvíření vlastně vašich energií, buď skrz pohyb, tady skrz tanec, nebo nějakou duchovní prací, nebo do vás vstoupí duchovní energie a trošičku vás vyčistí. Chybujeme všichni, mi vždycky říká, jak málo ochotně připouštíme svoje chyby. Já si na to ladím, jestli je to pravda, když to říkám. Kolem mě vídám lidi, kteří neochotně, velmi neochotně, připouští své chyby. Blízcí lidé. A které mám rád. A stejně tak to někdy je i se mnou. A já si říkám, proč? Proč to tak je? Proč člověk nechce převzít odpovědnost za to, že udělal chybu? Proč se chce z toho vylhat? Proč chce zůstat čistý? No, protože tam je ten pocit viny, kterýho se chci zbavit. Ale když si uvědomím, že vina neexistuje. No tak pak jenom můžu v klidu přijmout odpovědnost za tu svou chybu. Když se s tím bude dát něco dělat, no tak s tím něco udělám. A pokud ne, tak se omluvím. A vyjádřím svou lítost, že jsem to pokazil. Ale nebudu si na sebe nabírat tu vinu, kterou na mě může někdo přinášet. Jakože země udělá toho viníka. Tím, že je tvrdý, tím, že mě odsoudí. Proto vlastně se snažíme vylhat, protože druzí lidé nám často skrz jejich nespracovanou sebekritiku vnucují pocity viny. No, to jsme se dostali teda do vrstviček. Teď jsem si tam vzal hvězdní poselství.
hvězdný poselství. Maximalizuj své výnosy. Takže děcka. Makat. Žádný jakože. A jak mám vydělat víc? Hledám brigády. Tak teda půjdu do McDonaldu. To je sen každýho. Tak já to vrátím teď do správný jako jsem říct linie. Maximalizuj svý výnosy je zkrátka o tom nebýt v energii laxnosti. Je to o tom mít proaktivní přístup. Udělat něco proto, abych měl klid, že jsem udělal všechno proto, abych maximalizoval své výnosy. A ne, abych si, když uteče měsíc, řekl, no, mohl jsem před 10 dníma něco. Jako mít na zřeteli každý den, že mám maximalizovat své výnosy. Tak dneska tady sezbírám houby, usuším, nakrájím a prodám je sousedce za 80 korun. A nebo prodám. Vezmu si od sousedky 80 korun, když mi je nabízí a poděkuju. Děkuju. A žádný. Ne, ne, ne. Maximalizuj své výnosy je, že se vlastně nezavírám příjmům od zdrojů druhých lidí. Říkám to dobře, jo. Nezavírám se jim. Nejsem falešně skromný. Jsem otevřený maximalizovat své výnosy. A je to v pořádku. Starám se o sebe. Je čas na konstruktivní čin. Tak co ještě? Jak maximalizuju svoje výnosy? Takhle, já to můžu říct pouze ze své zkušenosti. Jo, já si nemůžu dovolit jako podnikatel doma sedět a čekat, jestli mi něco přijde. Jsou kroky, které musím udělat jako podnikatel. Jo? A když bych si vykládal karty pro radost, tak to je něco jiného. Ale jestliže to je moje živnost, no tak jsou kroky, které musím podniknout. A žádná o tom. A stejně tak ty musíš podniknout nějaký kroky, aby si maximalizoval své výnosy. A maximalizace výnosů v této kartě není o tom, jako utáhnout si opasek, šetřit. To tam může být, jakože se hospodaří. Ale je to o tom, najít ještě jiné zdroje příjmů. A nečekat, až někdy. Takže maximalizuj své výnosy. Může být skutečně o tom, že v sobotu budu navlékat korále. Nebo že v neděli budu stírat chodbu. Nebo že v pondělí odpoledne budu chodit hlídat sousedce dítě. Nebo maximalizuj své výnosy je hledání možností, jak si přivydělat za cílem, abych navýšil ten přísun peněz. Tím se o sebe dobře starám. A to je žít praktický duchovní život. Protože nejsem v roli oběti. Nečekám, že se o mě někdo postará. Postarám se já sám a děkuju nebesům za to, že mi k tomu dávají sílu, energii, odvahu a nedělám ze sebe nějakýho, chce se mi říct lakotu, nevím proč, nedělám ze sebe nějakýho lakotu, který přemýšlí, jak se všemu vyhnout, aby nemusel. A tady to nechám pro tenhle týden. Tak jo. Tak jo. Já se budu těšit příště. Pa, pa, pa.